Mlha, za kterou by se nestyděl ani rákosníček, padla tentokrát na rybník Dvorský u Hodonína. Byl poslední říjnový víkend roku 2008 a na místo relaxačního šplouchání vodní hladiny ohráz rybníka bylo slyšet prapodivné výkřiky. Vata, vata, pendraky, pendraky, hody, hody, cukrová vata. První kontakt návštěvníka s lokalitou rybníků připomínal nefalšovaný jarmark. Stánky, kolotoče a trpaslíci. Ty potvory, řečeno cimrmanovskou terminologií, najdete všude, i na rybníce. Tak tedy vypadal program pro tisíce zvědavců, labužníků, dětí a vyznavačů Petrova zdaru, který zpestřil to hlavní, totiž samotný výlov. Tradice tohoto výlovu, slavnostního výlovu, sahá již zpět asi 6 let, kdy především naším zájmem bylo propagovat rybu i ke konzumaci, nejenom ten výlov. Ryby z našich vod jdou především na export a převážně na export, zejména do západní Evropy, do Rakouska a teď nově i hodně do Polska. Je to takový nový trend, že lidé spatřují v rybě synonymum moderního životního stylu. Tolik na úvod slova ředitele rybářství Hodonín Oldřicha Pechy. A teď už si pospíšíme na první nedělní zátah, který vám promítneme v jeho ryzí podobě. Bez komentáře, jen s trochou hudby na pozadí, která celému aktu dodá patřičnou důstojnost. Vždyť právě zde se úročí poctivá práce profesionálních rybářů za celý kalendářní rok. Thank you.
že nebudu v záběru. Sumec, proplouvající mezi drobnějšími obyvateli podvodní říše, připomíná spíš lochneskou příšeru. Také jeho exaktně zjištěných 49 kilogramů z něj dělá hvězdu letošního výlovu a je vystaven na odiv všem návštěvníkům. Tento král rybníku Dvorský neskončí jako kulinářská specialita, ale bude nadále vládnout své vodní říši. Většinu jeho podaných ovšem zastihne mnohem pragmatičtější osud. Očekáváme zde výlov především kapra, dále candáta, tolstoubika a mura. Kapr, který z rybníka Dvorský bude vyloven, je především určen ke konzumaci tady v regionu na Jižní Moravě a velká část bude i na export. Rybářství je jedno z nejstarších řemesel na světě a snad také proto jeho praktická ukázka láká rok co rok velké množství diváků. Od brzkých ranních hodin zde návštěvníci čerpají vizuální zážitky, které mohou zápětí umocnit i na úrovni chuťových buněk. Chutnalo vám? Chutnalo, je výborný. Chodíte sem každý rok? Každý rok. A je to tady rok od roku lepší, nebo jak to vidíte, jak to vnímáte? Mně nám připadá, že je tady málo lidí oproti minulému roku. Což je lepší i pro nás, že nemusí člověk dlouho čekat ve stánku. Jak se vám tady líbí? Dobře. No a tak jemu se to líbí, no ještě sice není takový, ale líbí se mu to, no. A bude z něho taky rybař jako vy? No snad ano, snad ho to naučím. Snad to bude bavit. Jsou rybář, ale taky musím rybu vyhrát. Mimochodem, slova o malé účasti lidí neberte vážně. Už v 10 hodin dopoledne vypadal silniční přivaděč následovně. Ale trocha trpělivosti před zaparkováním vozidla se určitě vyplatila. Velká akvária umožnila nahlédnout pod hladinu rybníku, což mnozí obdivovali s úžasem. Jiní si naopak své letní koupání v přírodní nádrži ještě promyslí. Rybník Dvorský nabízí každoročně okolo 40 až 50 tun ryb a jak už bylo řečeno, zásobuje zdejší region štědrovečerními kapry. Přestože náklady samozřejmě zrůstají jako všem oborům, tak i v rybářství náklady jdou nahoru. My jsme se rozhodli, že prodejní cena kapra vánočního by neměla příliš růst. Budeme se pohybovat plus minus zhruba na hodnotách loňského roku. Rybu máme kvalitní a myslím si, že i sortimentně bude odpovídající zájmům našich spotřebitelů. Co dodat? Snad jen buďte věrní našim rybám, dejte pozor na kosti a příští rok u výlovu opět na viděnou.